Ahoj, vítejte u dalšího videa cvičení taekwondo na doma. Já jsem Láďa Makota. Já jsem Marko Antonio Makota. A jdeme na to. Takže na začátek se trošičku rozehřeme, zkusíme to základníma technikama, cvičíme velmi, velmi lehce, aby jsme si někde něco nedotáhli, potřebujeme se napřed jenom rozehřát. Hop. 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 Po lehkém rozehřátí přijde i lehké protažení. Zadali jsme si tři základní cviky na lehké protažení. Cvičte je tak, jak budete potřebovat, hlavně nepřetahujte sval. A teď půjdeme dál na další rozehřátí, ale tentokrát trošku svižnější. Po svižnějším rozehřátí se protáhneme trošičku víc, takže můžeme nádech s uvolněním těla dosažit nějaký nižší pozice. Marko to ukáže. S nádechem uvolníme tělo a s výdechem uvolňujeme tělo níž a níž. Na prsty od země a znovu je nádech a s výdechem pokládáme ruce pěstmi na zem a znovu uvolnění a nádech a uvolnění výdech a pokládáme dlaně na zem. Tak chviličku vydržíme, prodecháme, OK. Další protažení je na stejném principu jako to předchozí. V rozštěpu se hluboce nadechneme a s výdechem uvolňujeme tělo a natahujeme ruce před sebe, co nejdál, to jde. Vydržíme chviličku, prodecháme se a je znovu nádech a s výdechem se posouváme zase o dalších 5 cm dopředu. Pozici vydržíme, prodýcháme se a je znovu nádech a výdech, poposuneme se o dalších 5 cm do svého maxima. Dnešní trénink bude zaměřený na rozvoj dynamiky do technik. Začneme rukama. Vyzkoušíme si rozvoj dynamiky způsobem posilování rukou způsobem svalového předpětí, takzvanou pliometrickou metodou. Jsem na to připravený. Připravený? Mm-hmm. Tři, tři, čet! Stejným způsobem můžeme posilovat i nohy. Marek vám ukáže jeden z těch nejzákladnějších způsobů. Marko, čumí. Si. Čep. Dynamiku můžeme rozvíjet přímo samotnou technikou, například takovýmhle způsobem. A stejným způsobem můžeme procvičovat i dynamiku nohou. Prvky, které jsme cvičili, je vhodné cvičit po 20 vteřinách do 6 sérií. Na každou nohu, na každou ruku. Tam, kde jsou kliky, samozřejmě, tak cvičíme 20 sekund v 6 sériích. Poté je zase vhodné se trošičku rozcvičit, jak vám ukáže třeba Marko.
to vypadá jako takzvaná Suzukiho metoda. Není to ale úplně přesně, jestli to dopadá. Každý si může prvky setrdit tak, jak sám chce. Na posilování rukou a nohou máme některé posilovací cviky, které jsou určené třeba spíše dětem, anebo nám dospělým třeba pro zábavu. Tak za posilování rukou můžeme ukázat Marko. Když budete mít 2 litrů tepla hev a pojedete to 1 minutu, zase ve 4 sérií, tak to funguje. Ok, dobrý. Další cvičení, které si ukážeme, tak je určený pro posilování svalů, pro boční kopy. Hrníček přitahujeme špičkou, posouváme ho technikou jobca. Čili, tři, jok. Nedotýkejte se stolu nohou. Tak a pro dnešek je to všechno, my se s váma těšíme na shledanou u dalšího videa. Tedy, chtěl mě. Díky. Čau, díky, jsi workout. Díky. Poděkování patří znovu Lídě Makutové za kamerou a hlavně velké poděkování patří našim partnerům v Středočeskému kraji, Národní sportovní agentuře, městu Říčany, městu Trans nad Labem a SKC Ondřejov. A zvlášť bych chtěl poděkovat našim přátelům, kteří nás podporují. Je to rodina Hanušova, pan Tomáš Jelek a gladiátor s Jimem Michalnova.